Vojenské aspekty listopadu 1989 neznamenalo pro historiografii zásadní téma. Existovala vůbec reálná možnost nasazení armády proti vlastním občanům? A co se tehdy ve skutečnosti v armádě dělo? Byla armáda jednotná? O tom si budu povídat s historikem Prokopem Tomkem. Armáda v listopadu 1989 vypadala zdánlivě jednotně. Byla považována celou veřejností za pevnou oporu komunistického režimu. Ve skutečnosti při bližším pohledu najdeme dvě základní velké skupiny. Jednou byli vojáci základní služby a mladší vojáci z povolání. Tou druhou byli vyšší velitelé. Jak vlastně základňáci a mladší důstojníci reagovali na události listopadu 89? Reagovali dosti pozitivně na sametovou revoluci. Najdeme už v těch prvních dnech a týdnech řadu příkladů podpory. Byly to petice, dopisy, kterými vlastně vojáci vyjadřovali svoji podporu společenským změnám. Velitelský sbor se usilovně snažil o to, aby vojenské útvary zůstaly izolovány, aby se k ním nedostaly informace o tom, co se skutečně ve společnosti a v Československu děje. To znamená, byly zastaveny vycházky, dovolené, omezen přístup tisku, omezeny návštěvy. V podstatě se vojáci mohli dívat jenom na vybrané pořady Československé televize. Tak ti vojáci základní služby se informovali dost často pomocí různých neformálních kanálů, pomocí přátel, kamarádů. Ta informovanost byla, dá se říct, taky revoluční, probíhala prostě jinými kanály, než bylo běžné. Velitelský sbor se bál změn, které by mohla přinést sametová revoluce. Dost často se uvažuje o tom, že šlo především o politické, ideologické problémy. Ve skutečnosti si myslím, že to byl strach z neznáma. Byl to strach z toho, že by se ministrem národní obrany mohl stát civilista, nebo že by se armáda redukovala, že by propouštěla a že by takto přišli důstojníci o své sociální výhody. Kdo vlastně tehdy přesvědčil velení naší armády, aby proti demonstrantům vojensky nezasáhl? Ty demonstranti, to nebyla skupinka lidí, to byl celý národ. K tomu vojenskému zákroku by muselo přijít schválení z nejvyšších politických míst. Takový pokyn nepřišel a politické vedení státu se obávalo, že nemá takovou podporu jak uvnitř státu, tak i v Evropě a nakonec především i v Sovětském svazu. Co bylo signálem pro začátek změn v naší armádě? Tím prvním byl 24. listopad 1989, kdy ministr národní obrany Václavík nezískal politickou podporu pro svůj návrh zásahu proti demonstrantům. A tím druhým, asi významnějším signálem byl 27. listopad 1989. Generální stávka ukázala, že sametová revoluce má podporu prakticky celé země. Z tohoto faktu pak odvíjelo jak politické vedení státu, tak i armáda svoje rozhodnutí, že nebudou v zásadě bránit změnám v zemi. Jak se sametová revoluce přenesla do naší armády začátkem roku 1990? Tak to tempo změn v armádě bylo poměrně pomalé. Dá se říci, že ty zásadní změny nastaly zhruba až tak rok poté. Přesto na tom přelomu let 1989-90 bylo určitě důležité, že byla zrušena ta vedoucí role komunistické strany také v armádě. Byla přijata nová demokratická přísaha nebo byla zkrácena vojenská služba na 18 měsíců. Byla otázka, jak se budou dosavadní vojáci chovat v těch nových politických poměrech. Část těch vysokých představitelů vlastně odešla do zálohy, část vojáků z povolání dokonce odmítla podepsat novou demokratickou přísahu. Ovšem drtivá většina vojáků z povolání se adaptovala poměrně rychle na nové politické poměry. Bylo možná překvapením, že pod tím ideologickým povrchem ta armáda nebyla zdaleka tak
politicky pevná, jak se předpokládalo. Co bychom řekli závěrem o změnách v armádě v roce 89-90? Jako to podstatné vidím tu skutečnost, že armáda v listopadu 89 nezasáhla. To bylo velmi důležité pro její kredit a její obraz ve společnosti. Sametová revoluce taky představuje takový základní pilíř těch všech změn, které potom vyvrcholily vstupem České republiky do NATO.